A jdete do vody? Ne. Kde nám kumásí? To zakázali. A můžete před kamerou, běžte. No, tak, hezky. A ještě jde, rychle. Tak, a zamávat. Nejkrásnější období je patrně podzim, když má milá schrabuje listí. Myslím si, že dělá asi určitě správně, zahrádka se pravidelným schrabováním čistí. Nejkrásnější období je patrně podzim, rododendrony, když ona sází. Je to ale paráda, hlínu přitom zásada, jako krteč zkušený hází. O tom, že má milá, má při práci vždycky hezké pohyby. Nemůže mít ani tělo cvikář vůbec žádné pochyby. Nejkrásnější období je patrně podzim, když vidím lásku svojí. Jak záhon šnitlíku z velikého pytlíku to masovou moučkou hnojí. Máme leštěnou vžuch, máme rebelský. Ubylo 346 212. Tak vleze z rybníčka, uváže princezničku a vleze zpátky do rybníčka. A vznikne z toho tráčí smyčka. Podívej, jak to kosatce jde. Z toho nic nevyšlo. Je to ono? Máš žurník. Ona bude mě pokus. Když se zápraží, milé palce držím. Ale palce mě už bolejí, jdu někam, kde mi nalejí, chvíli se tam lásko má zdržím. Ale palce mě už bolejí, jdu někam, kde mi nalejí, chvíli se tam lásko má zdržím. Ale to je správně, že to si. Tak jo, ale ty informace o tom se zakrnou. Nápověda za nula. I nápověda za nula. Stojí peníze. Jo. To je hrozný, co? K čemu se hodila ta nápověda? K čemu byla? Na nic. Na nic. Že ona tam byla jiná. Taky dostává. A to bylo na nic prostě. Aha. Jako krtec zkušený hází. O tom, že má milá má. Vedoucí, jak je? Děti vám soutěží, vy děláte co? Nejkrásnější období je patrně podzim. To je konec. Tady. No to mám říct já.